Dobrý večer, středa 9 hodin, takže samozřejmě nemůže sedít nic jiného než Petr Holec živě. Vítám vás všechny v mém pořadu živém a byl to teda zase týden. Já vám musím říct, než jsem jel do studia sem, tak jsem ještě chvíli koukal na zpravodajství České televize, hlavní večerní zprávy. Zachytil jsem tam šéfku Topky Markétu Adamovou. Dneska sněmovna rozhoduje, nebo už rozhodla o prodloužení nouzového stavu. A já ještě teď se z toho trošku třesu jako a děsím se. Já nevím, jestli ta paní prostě po nocích sleduje někdejší monster procesy komunistický z 50. let, ale já když jsem slyšel její intonaci a dikci a způsob, jak ji mluví, tak mě prostě, tak jsem se vrátil do těchto těch procesů a ona by byla úplně fantastická prokurátorka prostě někde v totalitě. Já myslím, že by vůbec neměla problém jako poslat na šibenici, když ji poslouchám. Pro mě, já jsem dlouho jako už neviděl, opravdu nebo nezažil v naší politice vrcholný, tak když to řeknu, prázdního člověka, jako je ona, ale prostě plného té falešné rétoriky a té aury, jako že jsem plný ideí a něčeho dalšího. No, víte, před týdnem jsem tady měl radost z toho, že končí lockdown a že zase možná začneme žít trošku aspoň normálně, jako jsme vždycky byli zvyklí. A po týdnu tady sedím a už se pomalu nás zase další lockdown valí. Už se zkracuje otvíračka restaurací a hospod. A když sleduju situaci v Německu a nejen tam, tak se obávám, že někdy po Vánocích možná už zase budeme mít zavříno. Takže bych řekl, užijme si teď každý den, dokavať ještě aspoň můžeme jít ven. A možná si koupit už zase pivo do petky, nechat natočit v restauracích, což byla ohromná kauza. Já chápu prostě, že mít dneska restauraci nebo hospodu nebo mini pivovar je asi to nejhorší povolání, co člověk může mít. Je mi těch lidí samozřejmě líto, ale trošku jsem se smál, jaká kauza se z toho stala prostě, že si nemůžem dojít pro pivo do petky, ale určitě je dobře, že to vláda napraví. Vidíte, já tady mám lahev, ale ta není plná piva, ale vína. Protože jsem rád, že se chytlo tady doporučování vín. Dokonce jste někteří právě psali, že by bylo dobré, aby to bylo pravidelný tady. A já mám víno rád, takže vám každou středu rád nějaké víno doporučím. A od vás si zase nechám na oplátku doporučit váš tip. No, Topka nějak, já nechci být, aby mě někdo tady obviňoval, že tady straním nebo nestraním někomu. Ale vidíte, uplynul týden a Miroslav Kalousek, on když si vyrazil na to slavné pivo do Hluční samoty, kde říkal, že se musel jít vyčůrat a prostě tam to pivo nemělo být. A sotva prostě ty restaurace vláda otevřela, tak on musel do Hluční samoty na pivo znovu a nechal se tam vyfotit s tím majitelem, ale bez roušek. A dal to na Facebook jako velkou oslavu prostě a záhy to musel smazat. A já jsem si říkal, Kalousek se prostě asi rozhodl toho svého kamaráda hospodského totálně zničit, protože já mám pocit, že jak se říká třikrát a dost, tak ještě jednou tam vyrazí prostě a něco udělá, co nemá udělat, tak mu fakt tu hospodu zavřou. Takže já jenom tomu hospodskému fakt přeju, aby Miroslav Kalousek už do Hluční samoty na pivo hned tak nevyrazil, protože začíná tam být hodně nebezpečno. Vidím tady, že se začínají chupit dotazy, ale ještě v začátku, když už se tady dostávám do dobrý nálady a zapomínám na to, že se na nás možná zase valí nějaké další zavření nebo zavírání prostě života, když to tak řeknu, tak tenhle týden opravdu, nebo v pondělí nebo v úterý to bylo, tak bruselský server Politico, on se o něm říká, že je vlivný, já si myslím, že moc vlivný není, ale každopádně je to bruselský server, a on zařadil pražského pirátského primátora Zdeňka Hřiba na seznam 28 nejvlivnějších evropských osobností politiky, nejvlivnějších, do kategorie takzvaných snílků. A já jsem si říkal, sakra, to není
to už není ani možný, jako co se může stát. Je to samozřejmě pro mě nejlepší vtip posledních několika měsíců z politiky, co se děje, protože Zdeněk Hřib, který není schopný ani řídit pražské zastupitelstvo. Na stole prostě se mu štosovaly papíry, který měl podepsat. A on se bál to podepsat prostě, protože se bojí té primátorské zodpovědnosti, která samozřejmě není malá, ale jestli se toho bojí, tak to nemá dělat. A když se podíváte do Prahy, tak věčný zácpy, Smetanovo nábřeží zavřený pro nic za nic, půlka toho. Restaurace stejně jsou přivřený, nikdy tam nikdo nechodil. A teď je tam ta pirátská loď, která tam maskuje tu prázdnotu. A oni z něj z toho snílka a na ten seznam těch nejvlivnějších 28 lidí ho dali proto, že prý z Prahy dělá zářivé město a maják svobody v tom moři nesvobody, která je prý tady ve střední Evropě. No já nevím, já mám pocit, že spíš nesvoboda začíná být v Praze, protože ubývají nám nějak jako podezřelená mizej pruhy ze silnic a přibývají nám tady přes noc cyklistické stezky, po kterých nikdo nejezdí. Ještě často ty stezky prostě zahnou přímo vám pod kolo. A přibývají nám tady taky odbočovací pruhy nikam. To je taky paráda. Já mám pocit, že nás všechny, kdo máme auto v Praze, tak nás prostě z tohohle města zářivýho a majáku svobody v rámci budování svobody primátor Hřib a nejen on normálně vyženou. A zberou tady jenom koloběžkáři. Takže to je fantastický prostě. Já si říkal, kdyby ta redakce, to je takový efekt respekt u nás. Když se nějaký redakci přihodí to, že prostě najednou začne žít jenom ve své bublině, vůbec už vlastně přestane vnímat, co se děje kolem ní a myslí si, že celá ta zem je koncentrovaná do té jejich bubliny a tam, že se všechno odehrává a vůbec netuší prostě, co se děje kolem. Tak si říkal, kdyby třeba ty novináři z toho politika občas, nebo aspoň jednou přijeli do Prahy. Mimochodem, já se vsadím, že to budou určitě třeba nějaký hipstři, takže primátor je může pohostit tou kávou výbornou z toho kávovaru za těch 100 tisíc. Já se vsadím, že to přichystal stejně pro ně. Ale to je úplně virtuální realita, kdy si říkáte, že něco takového vlastně není možný, ale ono to možný je a ukazuje to virtuální realitu médií, mimochodem, o který tady často mluvím. Takže to mě potěšilo, mimochodem teda, za poslední týden. No, děkuji Římu Majkusovi za dotovaný dotaz 100 korun. Vy se ptáte na video Dana Landy a Janka Ledeckýho. Já se omlouvám, já jsem ho neviděl. Ale s tím mimochodem souvisí i tady dotaz Věra 8917. Co říkám k ňourání některých herců, bohatých a zpěváků na uzavření divadel a konce seriálu? A samozřejmě uzavření divadel je mých líto, že nemůžou hrát, je to jejich práce a myslím, že my všichni, co aspoň nějak můžeme pracovat, tak máme v současné době nešťastný velký štěstí. Ale fakt jsem nechápal, já jsem myslel, že je to nějaká parodie, že je to reality show, když herci z Ordinace v růžové zahrady, která běží snad 15 let na Nově, a je to snad nejhorší seriál prostě v historii české televizní tvorby, tak začali brečet, že to končí a že najednou nevědí, co budou dělat. A dokonce myslím, že to byl Jan Čenský, který zcela vážně říkal, že doufá, že diváci se píšou petici, aby to ty noví zlí majitelé Novy prostě nezavřeli lidem a aby ta růžovka prostě mohla jít dalších 15 let. Já myslím, že pak by tam ty herci všichni asi umřeli. Je to z nemocnice, tuším, a já myslím, že by tam nakonec všichni skončili někde na sále. A postupně by tam asi umírali, protože dalších 15 let by spousta z nich asi nedala už. Ale máte pravdu, je to nevěřitelný, prostě, že někdo, kdo má velmi dobře placený job v televizi herecký, tak začne brečet, co najednou teď bude dělat prostě během covidu, když spousta lidí přichází o práci a vláda jim zavírá podnikání, tak oni brečí takhle. Takže máte pravdu, je to příšerný. Děkuji Jaroslavu Mervartovi za 200 korun, posílá je bez dotazu. Takže samozřejmě díky a kdybyste se chtěl na něco zeptat, tak budu určitě rád.
50 korun posílá Bedřich Hovorka. Některé cyklostezky nevyjou ani cyklistům. Před časem já jsem slyšel dobrou historku od mýho známého. Na Příkopech vede jedna z nejznámějších cyklostezek. A ona vede levou stranou těch příkopů, a kde by to samozřejmě málo kdo čekal jenom, protože normálně cyklisti jezdí vpravo a i ty nové stezky aspoň jsou většinou namalovaný vpravo, takže můžeme nějak předpokládat, že ten cyklista prostě najednou přijde zprava. Ale tady je to někdo natáhl vlevo a vlevo ještě parkují auta. A ještě samozřejmě na konci toho chodníku jsou ty stánky s kytkama a s občerstvením. No a spousta lidí a s lavičkama, spousta lidí samozřejmě takhle jde za tím stánkem a najednou vejde do té ulice, aniž by tuštěla prostě, že tam někdo namaloval tu cyklostezku. Takže takhle šli nějaký tři Holanděni. Mimochodem Holandsko je předvojem a cyklostezek a pionýrem prostě cyklistiky městský. Ale přeci jenom Amsterdam není Praha, protože Praha má trošku jinou topografii. A my Češi asi nejsme takový nadšení městští cyklisti jako Holanděni. No a jeden z těch Holanděnů prostě mu skočil pod to kolo a porazil ho. A on mi říkal, co ještě bylo na tom nejvtipnější, to byla pointa, kterou nevymyslíte, že to bylo jedinkrát, kdy jel po té cyklostezce po příkopech, protože se jí vždycky příšerně bál a tušil, že se tohle může stát. Ale tehdy prostě nějak nemohl přejet na tu pravou stranu, kam cyklisti patří, takže jel tady a prostě takhle dopad. Jo. Tak ta cykloturistika v Praze opravdu je, to už ani není ironie. Si říkám, já bych na to kolo nesedl, když vidím, kde všude namalují cyklostezky. Podle mě to maluje nějaký vrah nebo projektuje, protože jinak to není možný. Takže chápu, máte pravdu, že mnohé cyklostezky nevyhují ani cyklistům. Zdeněk Stenzel se ptá na Mikuláše Mináře, kdy si řekl, že si dokáže představit živit se tím, co dělá, to chápu, jen nechápu jeho podporovatele, jak finanční, tak i ty, co mu věří, ty canci. Asi je to normální v této době. No já jsem chtěl vlastně sám mluvit o Mikuláši Minářovi, protože to byla asi největší událost toho posledního nebo uplynulého týdne. On teda po dlouhém odkládání a slibování a byla to opravdu agonie na to čekat, já už jsem skoro nemohl spát, s tím přijde, tak představil ten svůj slavný projekt politický Lidé pro. A já jsem se koukal na to video a říkal jsem si, tohle to je buď, jak by Vít Bárta, když si dělal Věci veřejný, kdyby mu kmotr ODS Tomáš Hedlička na to nedal ty miliony, nebo prostě to byl návrat nebo pokus o resuscitaci český sody, nebo já jsem vůbec nepochopil, co to vlastně má být a říkal jsem si, to je ten kluk to jako dotáhl ad absurdum úplně. Tohle jsme tady opravdu ještě neměli. To je vlastně jakási reality show, to není normální projekt politický. Protože natočit takhle video a odstartovat politickou stranu v podstatě, nebo hnutí, to je jedno, bez programu a bez ničeho, a říct, my jsme pro dobro, takže to já jsem taky pro dobro samozřejmě, hned se může spolehnout, ne na můj podpis, ale hlas, protože kdo by nebyl pro velký dobro. A víte co? My vám teď nic neřekneme vlastně, jak to dobro chceme páchat, ale až budeme mít 100 000 signatářů, tak začneme upouštět program. A to bude jako další čekání na těch 100 000. Pak bude 200 000 další meta podpisů a stane se já nevím co. A já teda mimochodem nevím, jak kluci budou ty podpisy ověřovat, protože už se tam začal podepisovat mezi signatáři je Václav Havel, šéf komunistů Vojtěch Filip. Já si myslím, že úplně ani jeden z nich nebude jako přát straně politický Mikuláše Mináře. Tak jsem zvědavý, o kolik se svrknou ty podpisy, jestli si někdo dá práci z nich skutečně ověřovat pravost identit těch signatářů. Ale je to neuvěřitelné. Tohle to si zatím nikdo netrouf vlastně vstoupit do politiky bez politiky, bez jakýhokoliv politického programu, jenomže chceme prosperující stát, kvalitní vzdělání, dobrý zdravotnictví. No, na to nemusíte dělat politickou stranu, to chceme asi všichni. Já myslím, že kdybychom udělali veřejný průzkum veřejnosti mezi 10 miliony Čechů, tak všichni řeknou, že tohle to chtějí,
Akorát se obávám, že menšina výrazná z nich bude volit kdy Mikuláše Mynáře. Takže pro mě to bylo úplně, úplně neuvěřitelné. A další jsou ty personálie jeho, pro boha. Dana Drábová, já si určitě vážím, šéfka toho úřadu pro atomovou energii, nebo jak se to jmenuje, určitě odbornice, sympatická paní. No jo, ale ona už kandiduje od roku 98 a v čem ona je nová? A kde je to dobro její? To by mě zajímalo. Šéf, nebo nyní už šéf Transparency International David Ondráčka. David Ondráčka je člověk, který pomohl Andreji Babišovi do politiky, protože tady kdysi i on patřil k těm hlavním tvářím toho svatého protikorupčního tažení, které začalo před 10 lety na vrcholu té kmotrovské dekadence ODS, která to pak odskákala v těch následujících volbách. A Andrej Babiš samozřejmě se toho chytil, dokázal to perfektně využít ze všech nejlíp a celý tohleto tažení vlastně si vzal jako politicky, si přivlastnil a v prvních svých volbách 18 nebo kolik procent a záhy vicepremiér, minister financí, to se taky hned tak někomu nepovedlo. A David Ondráčka záhy řekl, no já vlastně budu, já budu minister vnitra v té vládě, kde bude Andrej Babiš. A už začal rozdávat rozhovory, už to potvrzoval. A nakonec teda to nedopadlo, nebyl ministrem vnitra. Ale tak tenhle ten člověk teď chce kandidovat za projekt Lidé pro, který je primárně antibabišovský. To je vlastně jeho jediný program zatím. Antibabišovský. Celý program projektu Lidé pro je porazit Andreje Babiše ve volbách. Oni ho dohromady nemusí porazit s opozicí, ale odstavit Andreje Babiše a jeho ANO od moci. To je jediný program. A já si říkám, dobře, tak jako člověk, který Andreji Babišovi nejdřív pomohl k moci, tak bude jedním z těch, který mu teď bude pomáhat od moci. To je paráda. A já si jenom říkám, mě Mikuláš Mynář, jistě je to slušný organizátor, to se mu nedá upřít, naplní dvakrát Letnou lidmi, není jen tak. Ale jestli je tak cynický nebo zoufalý, drzý, prostě, že tohle představí a začne říkat, že to je něco novýho a prostě svěží vítr, jak on říkal, a restart politiky. Jaký je restart pro boha? Čeho? Restart jeho politické kariéry možná, ale to není restart vlastně, to je start, protože on žádnou politickou kariéru zatím nikdy neměl, takže já jsem se nestačil divit, ale jako zábava je to perfektní, jako reality show, s tím, že ještě na konci vlastně je to, že pokud nebude mít 500 000 podpisů, tak řekne, sorry lidi, já jsem se splet, já do toho nejdu, volte někoho jiného, to je paráda. Já jsem si vždycky myslel, že do politiky jdete s tím, že máte aspoň nějaký základní politický krédo, máte aspoň nástin nějakého programu, můžou lidi odhadnout, k čemu se hlásíte, ale on nic. A ještě se mi líbí, a to je fakt jako komunistická strana z 50. let, kandidáty budou prověřovat a lustrovat psychologové, sociologové, lidi z korporátních lidských zdrojů. Takže nepůjde o to, jestli máte nějaký spřízený politický přesvědčení, jak bývá zvykem, jestli aspoň věříte nějakým základním konturám té strany, ale prostě půjdete normálně na pohovory, jako když chcete být manažerem, asistentem nebo šéfem a oni vás proklepnou sociologicky, psychologicky a ještě prostě, jestli jste ten správný typ. A jedno úplně, co si myslíte, jenom jestli se do toho hodíte. Paráda. Jako s Mikulášem Mynářem začíná být skutečně velká legrace. Tečku tomu zatím dál, když v jednom rozhovoru vlastně, protože pochopitelně zbudil příšerné reakce negativní i u svých spřízněných novinářů a médií a politiků pochopitelně. A on v prvním rozhovoru nebo v jednom z prvních rozhovorů po tom, co to představil, ten svůj projekt, tak poděkoval všem za tu nakládačku, co dostal. Takže mně se to líbí. Já myslím, že tady budeme mít, že nás čeká zábavná reality show, která minimálně poběží nějaký čas, jak budou případně nabývat nebo přibývat ty signatáři. Další dotované dotazy. Adam Folta, 100 000 ne, bohužel jsem se přehlíd, 100 korun, ale i tak vám moc krát děkuju. Dobrý večer, pane Holec, jaká je vaše oblíbená značka nebo značky doutníků? Já tady kouřím Kohiby, které určitě patří k jedním z nejlepších. Mám nejradši kubánský doutníky, protože podle mě jsou nejlepší. Nikdo takový doutníky nedělá, ten tabák je speciální, ale samozřejmě
kubánský doutníky jsou za prvý nejdražší a za druhý Kuba je komunistická země, která už několik desítek let krachuje a je zbankrotovaná. A já jsem tam byl mimochodem se podívat na to, kam až můžete komunismus dotáhnout, protože u nás jsme to nikdy tak daleko jako kubánští soudruzi nedotáhli. A tak jsem viděl prostě, jak se ty doutníky vyrábí a tam na to samozřejmě jako dost lidí kašle, což je i jako překvapivý, protože je to jejich snad jeden z mála exportů, který ještě funguje. A prostě kubánské doutníky poslední dobou trpí opravdu špatnou kvalitou, špatně hoří a jsou často, ten list je špatně dotažený nebo nedotažený a podobně. Ale nejradši mám kubánské doutníky pořád. A tady kouřím kohýby, protože jsou erární, protože se tady válej všude, tak si vždycky jeden vezmu a prostě se ho vypůjčím do vysílání. To je úplně nejlepší. Takže Kuba, nedá se nic dělat. Jana Davidová, 100 korun taky posílá, děkuju. Umíte si představit po volbách Bartoše jako premiéra? Piráti ve vládě, to je děsná představa. Hezký večer. Ivan Bartoš samozřejmě se vymyká trošku Pirátům, protože celý ten úspěch Pirátů, poslední, jde na triko Ivana Bartoše. On prostě, to je jak Andrej Babiš pro ANO, kdysi Václav Klaus pro ODS, tak Ivan Bartoš prostě dneska stělesňuje Piráty a evidentně to na nějaké voliče funguje. Jako Bartoše si ho neumím představit, děsí mě to, protože on je určitě asi schopnější člověk, i politicky nadanější než primátor Hřib, který je snad nejhorší primátor, co kdy Praha měla, a že když se podíváme do toho tabla primátorského za posledních 30 let, tak to není úplně hezký a povzbudivý pohled, ale Ivan Bartoš mě děsí, protože on samozřejmě, on by mě neděsil možná ani tolik sám, ale on kdyby byl premiér, tak nebude v té vládě sám za Piráty a potáhne za sebou celý ten koráb, co stojí na tom nábřeží Smetanově. A to mě teda opravdu děsí, že by tihle lidé byli ve vládě, že by měli nějakou výraznou, že by tvořili většinu ve sněmovně třeba a že by skutečně vládli. Protože já už jsem to tady říkal, Ivan Bartoš se není jistý tím, jestli máme patřit do NATO, ambivalentní vztah Evropská unie taky úplně neví a to jsou všechno strašně důležité věci. A ten člověk do politiky najednou parlamentní prostě vlítnul s tím, že ani nevěděl prostě, jestli jo nebo ne, ale hlavně prostě, že jejich krédo politický je internet je naše moře. Ale jak dobře, ale s tím si nevystačí. A mimochodem, já už chápu víc a víc, proč je internet jejich moře, protože na tom moři prostě bez břehy chtějí loupit. Oni neuznávají žádné intelektuální vlastnictví, co je prostě na webu, tak je moje a nebudu za to platit. A já se obávám, že prostě tenhle ten jejich tenhle ten jejich komunistický vztah k soukromému vlastnictví se projeví i jinde. Viděli jsme to na té snaze špehovat prostě lidem elektroměry a je toho víc. Takže já si ho nechci vůbec představovat, Ivana Bartoše, jako premiéra, protože je to pro mě děsivá představa. Máme zkušenost z Evropy, z několika evropských zemí, kde se Piráti dostali i do vlád, protože u nás je ta pirátská vlna evidentně zpožděná. Nikdy, myslím, nebyl nikde pirátský premiér, ale byli Piráti ve vládách a všude to velmi záhy skončilo, protože se lidi prostě lekli, co ty lidi začali předvádět v těch vládách. A tam už mají teda to pirátský loupení naštěstí za sebou. No, my ho ještě prožíváme tady a je možný, že nás po příštích volbách i čeká, protože vidíte, kolik tady máme teď. Ivan Bartoš je jedním z presumptivních premiérů, jak by řekl politický neboštík Jiří Paroubek, kdysi téměř věčný presumptivní premiér. Další presumptivní premiér je šéf ODS Petr Fiala a myslím, že ještě a Mikuláš Mynář vlastně další presumptivní premiér. Takže ta představa Pirátů jako hlavní vládní strany a premiéra Bartoše je skutečně děsivá. Piráti komouši pro 21. století, Jiří Novotný, máte pravdu. Hlavně chtějí loupit v našich peněženkách formou daní, bohužel je to tak. Jiří Nový 500 korun posílá, mockrát děkuju, připím na zdraví a fandím.
Nes Chianti Colisenesi Reserva Copiole. Já vám závidím, já mám Chianti čím dál tím radši. Jezdíme tam s manželkou, je to samozřejmě krásná krajina a všechno tam kolem vína je perfektní a jídla. Takže to vám závidím. Já tady mám lahev taky, jak už jsem říkal, ale není to Chianti. Je to jiný víno, ale já ho představím později. Víte, já jsem mluvil o tom, jak ty kohýby špatně hořejí a už je to tady. Tady už píšete, že jsou Piráti zklamání v politice. Oni ještě zatím naštěstí nestačili nic moc předvést, ale buďme rádi, jestli tohle to bude to, co stačí předvést. Damron Derry 300 korun posílá díky. Jak si vysvětlujete, že teď všechny zajímá Rada televize, když to teď nikdo ani nevěděl, že existuje? Platíte taky Dvořákovi výpalné? Výpalné Dvořákovi platím, protože je povinný. Je pravda, že se něco z České televize doma, na něco se díváme. Já vlastně díváme se výhradně jenom na zpravodajství asi s manželkou. Na možná občas, jestli nějaký v noci dokument nebo film jde, ale fakt na co se dá dívat je minimum. Je minimum. Já myslím, že by České televizi stačily dva programy. Jeden by byl publicisticko-spravodajský, ale musel by fungovat trošku jinak. Druhý by byl, tam by se Česká televize vrátila k tomu svému původnímu poslání a krédu, které je vlastně obdobný jako má BBC, a to je, že má informovat, bavit a do určitý míry vzdělávat, to znamená, že má vlastně působit jako určitá osvěta. Proto jsem, ale ta otázka byla, proč se zrovna teď děje takový velký humbuk kolem Rady České televize a nějaké dozorčí komise, kterou doteď nikdo neznal. No, je to logický, proč se to děje, protože se změnil poměr sil a vyměnili se někteří radní a samozřejmě jsou to lidi, kteří tam přišli s tím, že chtějí prostě fungování České televize nějak změnit. A nemyslím teď, že by chtěli zasahovat do vysílání, ale prostě fungování i třeba finanční. Chtějí víc Českou televizi kontrolovat, za co si je mimo jiný platíme, protože když tam jsou radní, kteří nechtějí kontrolovat, tak jsou tam k ničemu a nemusíme vůbec platit, protože tuším, že šéf Rady České televize, předseda, možná má 60 tisíc a radní podle mě mají něco přes 30 tisíc, takže jako na přilepšenou to není úplně špatný a to platíme všechno my, no tak dělají svoji práci. Takže proto je ten humbuk a samozřejmě prostě doteď fungovala Rada České televize nějak, vyhovovalo to současnému managementu, byli to lidé spříznění i části redakce a najednou jsou tam jiní lidé a tak to chodí. Prostě Rada České televize v současnosti vyjadřuje zhruba rozložení politických sil ve sněmovně a není na tom nic špatného a zatímco co vlastně noví radní mají za sebou, tak já myslím, že můžeme být rádi, že se o něco snaží, protože prostě předtím to tam fungovalo tak, že radní si nebudou komplikovat život tím, že budou komplikovat život vedení České televize a vedení České televize nebude komplikovat život tím, že bude proti nim cokoliv říkat nebo pro Boha dělat. Takže proto se to stalo a já myslím, že to ještě nějakou dobu potrvá, protože je to něco, každý organismus prostě se brání tomu, když do něj hodíte nějaký, když ho chcete narušit. Sněmovna, firma, redakce, všichni se tomu bráníme, protože ten status quo nám vždycky vyhovuje a prostě tady došlo k narušení status quo a lidi se tam brání někteří, takže bude to ještě určitě nějakou dobu trvat, bude to boj, možná uvidíme někde někoho ve spacáku, budou petice, tam bude samozřejmě Svěrák, Drahoš, Hilšer a Aňa Geislerová, všichni ty obvyklí podezřelí, kteří podepisují všechny tyhle petice. Já myslím, že to hned tak neskončí stejně jako nějaký koronavir.
Bude nás Xaver informovat o radě. Já jsem přesvědčený, že určitě. Já myslím, že vás informuje pravidelně ve svých pořadech a ve svých videích, takže to se nemusíte bát. Dobrá, piráti jsou piráti, ale bohužel mladý volič moc na výběr nemá, píše Stanislav Dokoupil. Ti, co tam hnípou už 20 let, se jen převlečou kabát, to moc se nevyřeší. Máte pravdu, jako já myslím, že, ale to není jenom problém České republiky a české politiky. Mladí lidé bohužel nechodí volit a často jenom říkají, že nemají koho volit a že nevědí. Já myslím, že je to velká pohodlnost a někdy i lenost a alibismus a oportunismus. Prostě když chcete něco změnit a když chcete říkat, že prostě něco nefunguje a mělo by to fungovat líp, tak běžte volit. Nabídka, nakonec ve sněmovně máme 10, je to neuvěřitelný, ale 10 stran. A myslím, že v příštích sněmovních volbách to, co se do nich hrne, takže z nich nemusí vzejít o moc méně stran, bohužel. A podle mě prostě výběr je, tohle to je taková, to už slyším 30 let. A 30 let prostě mladí lidi na politiku kašlou a říkají, že nemají koho volit, ale myslím si, že nějakou nabídku určitě mají. A samozřejmě, jako já mám taky velké dilema, koho volit. A není to nikdy tak, že bych už dlouho, nebo snad téměř nikdy se mi nestalo, že bych se pro někoho fakt natchnul úplně, že bych běžel k té urně a už se nemohl dočkat, až tam ten volební lístek prostě hodím. Ale tak to je, nikdy nebudete milovat nějakou politickou stranu a jeho šéfa prostě bezmezně, vždycky vám tam bude něco vadit. Ale důležitý je, když si tam vyberete aspoň něco důležitého, kvůli čemu vám stojí za to prostě tu stranu volit a podpořit ji a dát jí šanci, aby třeba ukázala, že může pro vás udělat něco pozitivního. Takže pro mě nejhorší je nadávání a jako alibismus. Nemám koho volit, není tady nabídka. Není to úplně pravda. Tibor Kindl, pane Holče, kde je ta druhá soška Lenochoda? To už si nějaký Lenochod odnesl? Neodnesl, pořád čekám. Nebo si zabavil Xaver? No, Xaver si ji nezabavil, tomu bych ji nikdy nedal. Ano, je tady můj hnědo-fialový Lenochod, který se mi líbí nejvíc. A samozřejmě dneska mu někdo neuteče, ale to si nechám ještě na pozdějic. Dobrý večer, pane Holče. Kdo myslíte, že ve volbách dopadne lépe? Trikolora nebo Lidé pro? Já si myslím, že to jsou dvě stejné, možná, nebo můžou být dvě stejné váhové kategorie, protože vidíme, že Trikoloře prostě se zastavil ten nástup, který měla a ta zvědavost, která kolem toho panovala a to, že Václav Klaus mladší dokázal přetáhnout i některé lidi z ODS a dokázal si zajistit nějaký tým lidí, kteří mu připravují program. Samozřejmě tím, jak on je hubatý, tak si zajistil i mediální pozornost. Ale zastavilo se to někde prostě kolem pod 3% a zatím to výš nejde. A prostě Trikolora má 10 měsíců na to, aby tenhle trend se pokusila nějak zlomit a obrátit, protože jinak zůstane mimo sněmovnu. A Lidé prosím, myslím, že ta, když se, dneska znova jsem se díval na to interview s Mikulášem Minářem, já úplně nechápu, koho on může oslovit, protože on v sobě nemá lídra, nemá v sobě to, že by vás natchnul, že byste z něj cítili jasnou vizi politickou a zaměření prostě. A když se podíváte na ty úspěšné lídry v naší politice za těch posledních 30 let, tak každý z těch lídrů tohleto vždycky v sobě měl. Aspoň nějakou kombinaci něčeho, programu, emoce, charizmatu, něco tam bylo, ale já jsem se koukal prostě teď na Mikuláše Mináře, už jako na politika, ne jako na toho kluka, co se natchnul sám sebou, protože kouká prostě z toho pódia na plnou Letnou. A mimochodem, ta plná Letná byla zaplněná lidmi, kteří už někoho volí, bych řekl, protože já si myslím, že to byli převážně ten 250 000 politicky aktivních lidí, kteří se snaží něco politicky ovlivňovat. Evidentně nevolí Andreje Babiše, to bych skoro přísáhnul, nebo bych se na to vsadil. A ty už prostě někoho volí a teď Mikuláš Minář říká a teď jsem tady já, volte mě, takže to si myslím, že je trošku sekera do vlastních
do řad opozice, kterou se snažil tak spojovat. To je, já jsem skutečně na to zvědavý a velké šance prostě mu nedávám, nevidím tam to nadšení velký. A ještě když spackáte svou premiéru politickou, vstup na politickou scénu tak jako on, tak jsem skeptický. Pane Holče, co říkáte na vyjádření oblastní šéfky ODS, která tvrdí, že svazek Fialy s Pekarovou upekli pokoutně a spousta šéfů i členů se o tom dozvěděla až z fotografie u sochy Masaryka. Jiří Nečas se ptá, já vím, že slyším nějaký hlasy z ODS, že samozřejmě to hromadné nadšení v ODS úplně není a kdo se taky může ODS nebo členům ODS divit, když už mají zkušenost s TOP 09 nebo s vládnutím s TOP 09 a prostě TOP 09 se kdysi pokusila ODSku zničit, to je pravda. A nahradit jí a být tou hlavní pravicovou stranou a teď prostě mají s touhletou stranou jít do voleb. A já když jsem viděl, oni si teď říkají spolu, já když jsem viděl tu fotku těch tří lídrů, já jsem si myslel, že to je nějaká specializovaná seznamka, opravdu, jo, protože ještě v médiích samozřejmě byla ta vděčná fotka šéfky topky v té kombinéze s tou pistolí. A když se podíváte minimálně na Petra Fialu, tak je vám jasný, kdo tam prostě nosí kalhoty a kdo sukni. Tak jsem na to zvědavý. A samozřejmě ODS je prostě bývalá velká strana, vládní, tradiční, která byla zvyklá na to, že měla na 30% a teď se najednou musí spojovat s nějakou topkou, která je v komatu, tak chápu, že to je, no to není sního, než prostě spojek zoufalství. A pro topku a lidovce je to výtah k moci, nebo výtah do sněmovny. Jo, to je ryzí půd sebezáchovy, nic moc jinýho. Jirka, Milan Steinbricker, rádi bychom věděli, jak se s našimi penězi hospodaří, co i začerněné smlouvy moc neumožňují. A na to znát platy moderátorů už jsme taky připraveni. Já myslím, že už jsme uzráli, že nám to může Česká televize sdělit, že jsme zralí a dospělí. Mimochodem, když prostě v České televizi a právem honí politiky, jak nakládají s našimi penězi, tak my můžeme taky vědět, jak v České televizi nakládají s našimi penězi. Já myslím, že to je ta pirátská transparentnost vlastně. Kde jsou piráti? Proč teď vlastně neapelují na vedení České televize, ať to zveřejní? Není to nic špatného. A pokud to nebude, pokud tam nebude brát někdo milion denně, tak já myslím, že uneseme to, že má někdo slušný plat. Myslím, že nejsme tady národ závistivců, to je podobné jako s tím, že mladí lidi pořád říkají, že nemají koho volit a že politika je svinstvo a že je to k ničemu, tak tohle je to samé. Já myslím, že závistivci nejsme. Pavel Dostál píše, vize jasná, anarchie a na druhou stranu utažené šrouby. To asi myslíte Mikuláše Mináře? A nebo Piráty, asi spíš, jak to čtu, anarchie. Jasně, Piráti jsou anarchisti a utažený šrouby, já myslím, že šrouby umějí utahovat, to ukazují v Praze. A proto se děsím toho, že by byl Ivan Bartoš premiérem. Oni se sice tváří, jako že jsou to velmi, velmi nejvyšší demokrati a všechno svobodomyslní lidi, ale oni jsou svobodomyslní jenom ohledně internetu a myslím, že už jsme taky všichni se vylečili a procitli z toho, že internet není jenom nějaká svoboda a všechno, že je tam dobrý a že nás osvobodí i informačně a podobně. Z toho už jsme dávno procitli. Vlastně asi jediní, kdo z toho neprocitnou, jsou Piráti. Což vám o nich asi řekne všechno, co jste spíš nechtěli vidět, než chtěli. Proč by ODS zachraňovala tonoucího konkurenta? ODS je samozřejmě ve velmi schizofrenní situaci, protože
Já myslím, že v ODS by velmi upřímně zapili, kdyby topka skončila a oni by si zase mohli říct ty hlasy, nebo minimálně některé z těch hlasů přejdou k nám, se vrátí, protože topka samozřejmě sebrala nějaké hlasy ODS. A takže by byli, velmi by to uvítali, já myslím, že by byl velký mejdán v sekretariátu ODS a že by ODS měla skutečný důvod poprvé něco upřímně zapít a ne ty výsledky volební, kdy si vždycky říkají, no další comeback. A vidíte, že ODS je někde zašpuntovaná na 12-10%. Myslím, že to není žádný velký comeback. Ale současně samozřejmě chtějí porazit Andreje Babiše, kterého neumějí porazit sami, tak tomu potřebují nabrat ty další. A proto se spojí s TOP 09 a Lidovcema, to je úplně jasný. A na druhé straně Piráti a STAN. Je to jenom spojenectví proti Babišovi. Ale jinak vlastně rozum by ODS velel, nechme topku umřít a pokusme se převzít ty voliče, které nám předtím sebrala. To je velmi jednoduchý. Ale samozřejmě pro ODS velmi schizofrenní. Mimochodem dneska jsem ve večerním zpravodajství České televize, které se věnovalo daňovému balíčku, který zítra bude schvalovat, nebude o něm rozhodovat Senát. Tak si představte, byl tam šéf Senátu za ODS Miloš Vystrčil, který hájil ten sněmovní balík a tu 15% daň a samozřejmě 23% pro bohatší lidi. A k němu byl senátor za ODS, který hájil úplně jiný daňový balíček a jinou výši daní. Já si říkal, prostě tohle to je neuvěřitelný, co ODS způsobil, ten de facto její vlastní daňový balík. A vidíme tady prostě po dlouhé době rozdvojení strany znovu. Já myslím, že by si měli rychle říct, že se zase vrátí k té jednotě, která jim poslední dobou aspoň nějak držela. A vystupovat jednotně, protože chtít jednou 15%, pak 16% a 17% daň z příjmu není rozhodně nejlepší strategie. Tak. Přichází čas na nejhloupější lenochoda. Tentokrát je to úplně neuvěřitelný. Lenochoda tady dneska uděluju Martinu Fendrichovi, což je pro mě vlastně neuvěřitelný komentátorský zjev, protože to je člověk, který nepíše články hlavou, ale srdíčkem. Jak by řekli naši fotbalisti, on vlastně není komentátor, ani novinář, on je politický aktivista a samozřejmě by viděl úplně jinou vládu a rozložení politických sil v parlamentu. A on napsal něco, co já jsem si tady musel dokonce poznamenat, protože to si nejde pamatovat. On napsal článek o tom lockdownu a o Babišovi a Babiš je obvinil z toho, že je populista, protože... A teď fakt cituju, má hrůzu z dalších krachů firem a podnikatelů. Řekněte mi upřímně, který premiér asi tak nemá strach z krachů dalších firem a podnikatelů. To já myslím, že by mělo patřit k základnímu strachu každého premiéra, nejen premiéra, ale ministra a politika, protože podnikatelé a firmy samozřejmě plní státní rozpočet svými daněmi, dávají práci lidem. A napsat tohleto, to už ani není srdíčko, já myslím, že to snad je na infarkt, jakože vám pukne z toho i srdce, jaká je to pitomost, takže proto prostě Martin Fendrich nejhloupější lenochod a tohleto, jestli tohleto je úplně nejhloupější lenochod, kterýho jsem tady udělil, protože tohle už nemá obdoby. Nevím, co ten člověk měl v hlavě, když to psal. Takže lenochoda, Martin Fendrich. Samozřejmě si sem může přijít a říct nám a vysvětlit, proč by podle něj premiér neměl mít strach, že u nás budou krachovat v současné době firmy a podnikatelé. A mimochodem, on píše, že je populista kvůli tomu. Populista to je strašně módní teď a rozšířený slovo. Jako já už mám pocit, že populista je každý, kdo vlastně nějak se snaží slyšet to, co lidi trápí a s tím mají problémy, ale od toho já si myslím, že si volíme politiky, aby ty problémy řešili
a aby i případně měli strach, jako když se děje něco špatného. A populista už je skutečně skoro každý, takže to je, asi já jsem populista a všichni lidi prostě, který chtějí dělat něco pro ty, kteří mají v současné době nějaké problémy vážné a že jich není málo. Mluvil jsem tady o pivovarech a hospodských a restauratérech. Já myslím, že těch nám musí být líto, protože už je to pro ně druhý lockdown a patří vždycky mezi ty zavřené. Korun posílá Stanislav Kohout. Mockrát vám děkuju. Pane Holče, zdá se, že ODS si koleduje svojí nejednotou a další Sarajevo. Samozřejmě má zkušenost se Sarajevem. Po něm se dokázala sjednotit a vrátit se na ty svoje volební zisky a silnou pozici. Vlastně byla to spolu s ČSSD, to byla nejsilnější strana dlouho. Ale tohleto je skutečně nebývalá nejednota, že by jedna strana prosazovala několik daňových návrhů na daň z příjmu, a že by se ještě rozdělila na sněmovní a senátní, to já si fakt nepamatuju. To se jim povedlo a je to pro ně určitě nebezpečný, ale není to jediná nejednota. Já myslím, že další nejednota panuje ohledně šéfa Petra Fialy. Tam s ním samozřejmě roste už... Oni už procitají z toho, že to byl dobrý šéf na určité období po tom volebním fiasku, ale v současnosti, že to jak bohužel jako jak s covidem. Chvíli jsme viděli pozitivní trend a už jsme si říkali, že to snad po druhý zase budeme mít za sebou. Asi nebudeme, bohužel. A ODSka se samozřejmě už se nadchla sama sebou, že se v těch posledních volbách téměř 12% a teď už to zase půjde k 20%. No a ono to jde zase zpátky k těm 10% někam, takže ODS tohle, předtím neuteče ODSka, to jí doběhne minimálně po příštích volbách sněmovních za necelý rok. A stejně tak se jí vrátí to dilema, s kým případně vládnout, jestli bude chtít strčit do hlavu do chomoutu nějaké 5 nebo 6 koalice, kde budou Piráti, STAN, kde bude Mikuláš Minář. A místo toho, aby... A samozřejmě bude jí podle mě vábit určitě ANO. Mimochodem, Mikuláš Minář teď v posledním rozhovoru na otázku, jestli je připraven, teda když vstupuje do politiky a usiluje o hlasy voličů a chce pomoct Andreji Babišovi odmoci a pomoct opozici naopak, aby utvořila vládu a měla svého premiéra, tak jestli je připravený převzít vládní zodpovědnost. A víte, jak odpověděl? Že je to předčasná otázka. Tohle skutečně nemá obdoby. Já jsem si myslel, že když vstupujete do politiky, tak řeknete, jo, tady mě máte, volte mě a já budu příští premiér, já chci vyhrát volby a chci vést vládu, protože jinak je to k ničemu sedět prostě 15 let nebo 16 v opozici. A on odpoví takhle, tak si říkám, tak čemu mu ty hlasy pro Boha dávat? Na co je připravený, co není předčasná otázka, tak buď prostě vstupuji do politiky, protože chci prosazovat svůj program ve vládě. Pravda, teď vlastně mi to došlo, on žádný program nemá, takže žádný program prosazovat nemůže, tak možná proto je to předčasná otázka pro něj. Ale tady vidíte jenom to, jak odlišná disciplína je organizovat demonstrace, která mu evidentně šla, a nejen jemu, ale chvilkařům, a jaký úplně jiná disciplína je politika. A z ulice prostě i zaplněný letní je do politiky zatraceně daleko. Myslím, že jedinému hnutí občanskému, kterému se to povedlo před 30 lety, bylo Občanské fórum a tomu se to taky povedlo na velmi krátko a zakrátko se rozpadlo a zmizelo z politické scény a vlastně ho převálcovali tradiční politické strany, jejichž lídři byli připraveni převzít vládní zodpovědnost a měli dokonce i nějaký program. Minář, Fiala, Pekarová, Kalousek jsou zoufalci a vůbec na premiérské křeslo se nehodí, píše Jiřinka Le.
Jakub Kája, ne, pardon, Martin Pavelka, Jakub Kája, puste si Čau lidi, tam se dozvíte vše, co pro život potřebujete. Dobrá rada, já to někdy zkusím. Já jsem, furt o tom slyšíme, já jsem ještě si Čau lidi nepustil, ale zkusím to. Podporuji populisty, když o nich hovoří náš demoblog. Máte pravdu, že samozřejmě ten efekt toho říkat někomu, že je populista, často bývá opačný a pomáhá té protistraně, ale opoblok si to často neuvědomuje. A já jsem u Mikuláš Minář taky říkal jednu zajímavou věc, že oni se nechtějí, on najednou teď jako vlastně chce usilovat i o voliče ANO a Andreje Babiše a říkal v rozhovoru pro Reflex, že se nad ně nechce povyšovat a že jim chce naslouchat. A já jsem si vzpomněl, jedna z hlavních tváří Chvilkařů a toho její Minářova tažení proti Babišovi je i herečka Geislerová. A ta zcela vážně v DVTV řekla o voličích ANO, že jsou to vlastně méně informovaní lidé, kterým je potřeba prostě dát ty správné informace, které máme my tady v Praze a které má i samozřejmě ona. No a že musí teda vyrazit proto do města, na venkov, aby těm lidem řekli, vy si myslíte špatné věci, vy máte špatné informace, my prostě tady za vámi dneska přijíždíme s tím a vezeme vám ty správné informace, abyste mohli volit tak jako my, takže nakonec skončíme s vládou jedné strany, jako to tady bylo 40 let. To se mi moc líbí, já myslím, že Mikuláš Minář má hodně našlápnuto, chytnou za srdce hodně voličů ANO s tímhletím. To opravdu jo. Fendrich je všech lenochodů futrál. Xaver Veselý 500 korun. No dobře, 2000 sledujících, ale příště posílám až od 2,5. Budu si to pamatovat, Xavere, 500 korun. Tak už bych trošku možná viděl rád další nulu u té částky, ale i 500 korun je dobrých. 500 korun je vlastně, to je lahev dobrýho Chianti Reserva, který tady pije jeden z našich diváků a já mu závidím. Což mě mimochodem vede k tomu, abych vám tady představil tu lahev, kterou tady mám na stole. Já si mě skutečně mám radost z toho, že jste se začali zajímat o to víno a z těch diskuzí pod tím mým streamem jste někteří navrhovali, abych tady představoval teda nějakou lahev každý týden. Takže já jsem si sem přinesl lahev, to je to Côte du Rhône víno z Francie samozřejmě, Côte du Rhône, údolí Rhony, dělají jedny z nejlepších červených na světě. Je to vinařství, které dělá ceněný Châteauneuf du Pape. A tohle to je jejich takové základní červené, my mu říkáme s manželkou limonádička. Je to víno na každý den, protože je neuvěřitelné, že to víno je výborný, ale stojí nějakých 240 korun. Můžete ho koupit od mýho kamaráda a someliéra Pavla Chrásta. On je současně dovozce francouzského vína a nedováží nic, co by jemu nechutnalo, takže si můžete být jistí, že ta vína jsou dobrá. Je to Grand Cru CZ, dělám mu tady reklamu, ale když jde o dobrý víno, tak proč ne? Takže to je víno perfektní i na zimu. Nechci říkat na lockdown, protože myslím, že lockdown už další, ať už absolutní nebo částečný, si nikdo nepřeje. Ale je pravda, že jedna lahev tady toho červeného aspoň na jeden večer zpříjemní i lockdown, přinejmenším i zimní, protože na zimní večery se málo co hodí tak dobře jako dobrý červený víno. Takže tohleto víno bych vám dneska rád doporučil. A příští týden tady budu s dalším a vy mi klidně posílejte vaše tipy na víno, protože víno je určitě skvělý nápoj a mimochodem podporuje, já vždycky, když s někým piju víno, tak víno prostě podporuje, myslím, myšlení a nevede k tomu, že by lidi, že by se z nich stávali tupci a chtěli se prát kvůli tomu, když se politicky neshodnou, ale spíš kvůli tomu, že vlastně víno pozbuzuje
perfektní politickou diskuzi. Nemusíte dávat samozřejmě 3 lahve, ale 1 úplně stačí. Mimochodem, protože víc lahví, pamatujete si možná ještě Věci veřejný, tam pili Bordeaux, Vita Barty doma a neskončilo to nejlíp a těch lahví bylo výrazně víc, než mám tady já, takže nemusíte jich pít 8. Antonín Vecheta, Riesling Rýnský pozdní sběr 2016, Novín, ochutnejte. Děkuju za ty, vidíte, už to, sotva jsem to řekl, už jsem to spustil. Rozhodli jste se po tom videu z minula, že půjdete pracovat do EU. Tibor Kindl se ptá, já se ještě pamatuju moc dobře, nerozhodl. Já v EU už vlastně pracuju, protože jsme v EU, ale mě pak až zpětně došlo na tom videu, mně na tom nejvíc vlastně se líbilo, jak oni tam si ti mladí lidé říkají, v Bruselu jsou drahý nájmy, jak to zaplatíš? No oni tam jsou taky perfektní platy. Já mám radost, že ten perfektní plat, že na něj můžu přispívat. Perfektní platy tam jsou a platíme to my stejně jako Českou televizi a politiky a další věci. Takže to mě pobavilo a mám z toho radost, že můžu přispívat na to, aby lidi v Bruselu měli dobrý plat a aby ho měli mnohem lepší než my tady. Ale já to nechám těm lidem mladým z toho videa. Já myslím, že těm se v Bruselu nastálo bude asi líbit víc. Pavel Šilhán. Současná politika je o rozdělení voličů na ty, co se nechtějí nechat ovládat EU, českou korunu a jsou vlastenci a na ty ostatní, co se bez unie a genderismu ani neuprdnou. Já si myslím, že to takhle jednoduchý není, že genderismus a další věci a eurozavádění je spíš menší proud v politice v současné době, protože eurozavádět chce hlavně topka. A Topka je dneska asi nejgendrovější stranou politickou u nás, máte pravdu. S nástupem šéfky Pekarový Adamový je to, já bych řekl, pravověrná genderová strana a strana, která chce euro. A taky vidíte, jako hrozí vypadnutí ze sněmovny. Jinak málo která sněmovní strana v současnosti chce přijímat euro. Nakonec ani nesplňujeme v současnosti ta kritéria pro přijímutí eura. Takže se nemusíte bát, jestli chcete korunu. Já myslím, že v současnosti je určitě lepší platit korunou a nejen v současnosti, protože jsme viděli, že euro je nedotažený projekt a jestli přijde další nějaká krize finanční a dluhová, tak se vrátí to, co se řešilo s Řeckem před 5 lety vlastně a 6 lety. Luděk Rozehnal posílá 50 korun, doporučuji Znojemské vinařství, Piálek, Jäger, krásná vína. Děkuju vám za tip. Jste další, kdo doporučuje víno. Já vám vlastně můžu doporučit i víno ze Spielbergu, když už jsme na Moravě. Je to můj, nebo hlavní akcionář Spielbergu je můj dobrý známý a kamarád, občas k němu jezdím do sklepa přes noc a myslím, že dělá jeden z nejlepších Pinotů Blanc, neboli rulandských bílých u nás, které jsou perfektní hlavně k jídlu, takže to je můj tip na moravský víno. Doporučujete Michlovskýho a Valihracha, samozřejmě Valihrach. Dělá určitě jedny z nejlepších vín u nás. Myslím si, že Babiš ví, proč snížil daně. Česko získá velký balík z Bruselu, tak to bude čím zaplatit. Tak proč z toho Topka dělá vědu, Duda Milan?
Samozřejmě vidíte, že většina zemí dneska v Evropě se zadlužuje, protože peníze jsou v současnosti nejlevnější, co kdy byly. Úrokové sazby jsou i negativní. Takže země si půjčují za téměř žádný úrok, velmi lacino. Navíc Česko je jedno z nejméně nejzadluženějších zemí, nejen v Evropské unii. Takže jestli si někdo může půjčovat v současnosti, tak mezi ty země patří i Česká republika, to je pravda. A proč z toho Topka dělá věru, to je jednoduchý, proto je potřeba politický téma a mimochodem vidíte, že to bude v tom, už se neříkají trojkoalice, ale spolu, tak budou mít trošku problém, protože ODS chce 15%, stejně jako ANO, a Topka chce 19%. I když teď v Senátu už vlastně, a to je velká legrace, i Topka najednou otočila a začala říkat, my to možná podpoříme, těch 15 a 23%, uvidíme zítra, ale každopádně, jestli to projde, no tak to bude ohromný vítězství další Babiše a v podstatě opozicí to projede tenhle ten daňový balík jako nůž a řízne hlavně do té trojkoalice, která se říká Spolu. Až Spolu budou chtít vládnout, tak jsem zvědavý, jak jim to půjde, protože ODSka kdysi dělala mimochodem tu petici a kampaň za českou korunu a proti euru, a Topka chce zavádět euro, tak by si měli ujasnit, v čem minimálně v té trojkoalici Spolu chtějí platit. Protože buď to bude korunou, nebo eurem. Dáte se raději znovu na mináře. Já myslím, že toho už máme dneska za sebou, i když pořád ještě před sebou. Jak jsem říkal, bude to velká legrace ještě, ale dneska už bych Mikuláše Mináře nechal být. Pane Holec, jaký je váš názor na Alexandra Vondru, Jirka Maso? Alexandr Vondra je určitě velký realista a ten jeho comeback to ukazuje. On vlastně už byl politický neboštík a dokázal se zázračně vrátit v těch eurovolbách. A já vím, že na Alexandra Vondru začínají sázet v ODS, že by to mohl být ten příští jejich lídr, protože myslím, že se celkem trefuje do nálady nemála Čechů s tím, že je velký realista jak v domácí politice, tak velký realista v zahraniční politice i vzhledem k Evropské unii. Alexandr Vondra, já myslím, že určitě stejně jako Martin Kuba, který teď zažívá comeback v ODS, takže jsou to dva politici ODS, o kterých v ODS ještě uslyšíme. A Alexandr Vondra má určitě názory, bych řekl, velmi blízké na spoustu věcí mým. A myslím, že je pozitivní, že se mu podařil ten comeback do politiky. Dáte se na žalobu v Texasu a jiné státy USA, nevím, ale podle mě je dobojováno a že už se bojuje jenom o kongres, jestli tam převládnou republikáni nebo demokrati a hlavně o senát, který pokud by vlastně nezůstal republikánský, tak má Joe Biden k sobě vlastně dvě komory kongresu, které budou demokratické a mohl by vládnout vlastně naplno. Bylo by to po dlouhý době, kdyby nějaký americký prezident mohl skutečně vládnout naplno, protože by měl k ruce tu legislativní mašinu parlamentu nebo kongresu, jak říkají parlamentu v Americe. Marek Ton posílá 50 korun. Pane Holče, kde v dnešní době fake news vyhledáváte relevantní fakta a jak je zpracováváte? Díky. Máte pravdu, že v dnešní době vyhledávat relevantní fakta a informace je stále těžší. A v době fake news a vlastně v době toho moře internetu, jak říkají Piráti a sociálních sítí,
A už ani nejsem na Facebooku, protože prostě to není Facebook, to je Facebook. Já myslím, že to je zlo v současnosti. Ale já dlouho čtu třeba Financial Times, Economist a další zahraniční média, kterým aspoň já do nějaké míry věřím. Občas samozřejmě si říkám, i co se stalo jim. Ale v Česku samozřejmě je to stále složitější vyhledávat relevantní fakta a unikat fake news. I vzhledem k tomu, že se vlastně politika přesunula nebo stále víc přesouvá na sociální sítě, protože politici zjistili pochopitelně, že můžou nás, média, novináře vypustit z toho řetězce, jak dostat svoji informaci mezi lidi. A proto vlastně média často jenom čtou Twitter a Facebook politiků a reagují na to, což způsobuje to, že vlastně v médiích vidíte spoustu fake news tím, že Facebook a Twitter unese úplně všechno. Tam není žádná, bych to řekl, kontrola a ověřování informací, tak aspoň jako je v běžných nebo tradičních médiích, kde aspoň nějaká hierarchie toho a aspoň i když vypouštíme do světa taky řadu fake news, tak aspoň často to děláme nevědomky a děláme to míň, protože v redakcích solidních novin pořád ještě je prostě nějaká kontrola toho, co se vypouští na papír, do éteru a nebo na web. Takže máte pravdu, je to bohužel stále těžší. Pan ústavní soud se to přepískl. Pane Holec, vy chcete americkou vojenskou základnu v Mošnově jako Vondra? To snad ne, já myslím, že americká základna v Mošnově zrovna úplně nevisí teď ve vzduchu. Není to úplně to, co jsem myslel, ale je to jinak. Já mám rád realistickou politiku a Alexander Vondra je podle mě jeden z realistických českých politiků. Takže proto jsem ho tady chválil. Jiřinka Lé, já dnes potkala zoufalého souseda, prý zase chtějí zavřít týden otevřené obchody, nedostal výplatu a připouští se, že nikdo už tomu nerozumí, nemocnice se neplní. No já se obávám, že vůbec to nechci přivolávat, ale obávám se, že se na nás prostě zhoršení situace valí. Poslouchal jsem dneska německou kancléřku Merkelovou, která měla ten emotivní projev v německém parlamentu, kde apelovala na Němce, ať prostě pro Boha dodržují ta opatření protipandemická a prosazuje zavření obchodů přes Vánoce. To samé se děje na Slovensku, tam nejspíš ty obchody zavřou taky. A Česko není žádný ostrov izolovaný od tohohle všeho. Takže bohužel a i s tím, jak vidíme, že případné očkování prostě bude dobíhat nebo probíhat až někdy do léta, než bude aspoň naočkovaná polovina populace Česka. Takže obávám se, že jestli se ta situace bude dál zhoršovat, tak vláda mimochodem neuteče svému vlastnímu psu. A jednou, pokud čísla půjdou nahoru, všechna ta kritéria hlavní se budou zhoršovat, tak prostě spadneme do toho stupně 4 a tam to znamená zase zavření obchodů, služeb, hospod, restaurací a myslím zase velký smutek, jako hodně smutnou zimu. Takže a samozřejmě pro spoustu lidí existenční problémy hlavně. Elektro dead. Podle všeho nejste ještě dead. Pane Holec, můžete okomentovat kauzu soudce Sováka? Mě na tom fascinuje jedna věc. Ten soudce má za sebou stopu prostě toho, co teď vyhřezlo, tak on už ty problémy měl podobné. A on zůstal soudcem, soudil dál a to, co ten Škralov už měl, to je snad 10 let zpátky. A já jsem si říkal, jak je možný, že tenhle člověk zůstal v justici a vlastně nic se nestalo. Tak to mě vyděsilo nejvíc. Samozřejmě to, že teď je ve vazbě a pokud se to ukáže, že skutečně k takovéhle korupci tam mělo docházet, tak je to příšerný, ale pro mě je nejděsivější to, že ten člověk prostě už tohleto zase takovouhle historii má problémů a problematických verdiktů
a on v té justici zůstane. Takže to si říkám, víte co, na justici, prostě na respektu k justici a nezávislé justici stojí demokracie. A ještě víc takovýhle soudců sováků, tak myslím, že lidi si řeknou, tak proč já mám respektovat nějaké soudní verdikty, když tam soudí podobní lidé. Tak to mě vyděsilo. Marek Ton, 50 korun posílá, děkuju. Zajímá mě hlavně, jak s nimi pracujete, jak je vyhodnocujete. Samozřejmě člověk musí spoustu informací vyhodnocovat vlastním rozumem a vědomostma, které má o dané věci. A nic jiného vám nezbývá. Asi taky, když máte, předpokládám, že většina z nás má nějaký okruh médií a zdrojů informačních, odkud čerpá svoje informace. A když jsou to média, která nejsou z jednoho vydavatelského domu, když jsou to zpřízněné redakce, tak pokud informace vlastně jsou velmi podobné nebo stejné, tak se dá předpokládat, že to nebudou výmysly a fake news. Takže to je jedna z cest, si myslím, jak můžete prostě si zachovat aspoň nějakou informační příčetnost. A ten důraz na to ověřování informací prostě nikdy nebyl větší než dneska. A varoval bych předtím prostě čerpat opravdu informace z Facebooku, protože Facebook je prostě fake. To jsou dneska převážně fake news, lidi tam mají falešné identity a podobně. Takže takhle já s informacemi pracuju. A taky záleží na tom, samozřejmě člověk má své autory, který může věřit i podle toho, jestli se nepletou obden v tom, že říkají, že něco je nějak a ono to pak není. A když vám někdo takovouhle informaci pustí pětkrát za dva měsíce, tak se asi řeknete, že mu přestanete věřit nebo mu radši nebudete věřit, protože asi nebude mít ty nejsprávnější informace a hlavně s nimi nebude asi úplně nejlíp taky pracovat. Takže to je to, jak já pracuji s informacemi, asi lepší návod na vás, tý dnešní záplavy informací pro vás bohužel nemám. Ale víte co, kdyby vlastně jsme všichni čerpali fake news, tak by svět už dávno by byl v pohromě nějaký a apokalypse mnohem horší než je koronavir. Takže je vidět, že většina lidí vlastně používá rozum a umí si ty informace odfiltrovat a proto vlastně svět není tak špatný, jak se zdá každodenně z médií. A to je vlastně pozitivní věc, kterou bych dneska skončil. Děkuju vám za to, že jste tady se mnou téměř hodinu a čtvrt vydrželi. Doufám, že jsem stačil zodpovědět většinu vašich dotazů, aspoň tematicky. Těm, co jejich dotaz jsem nestačil zodpovědět, tak se omlouvám. Pokusím se to napravit příště. Jestli se vám to mimochodem dneska možná zdálo třeba ten stream o něco lepší než minulý týden, tak je to i kvůli tomu, že máme novou režii a to je i díky vám, protože vašim donatům té finanční podpoře, kterou posíláte na transparentní účet XTV, z toho se to vlastně všechno hradí. Nemáme koncesionářský poplatky ani žádný výpalný. Takže za to vám děkuju taky. Nová režie, nebo pořad, který bude už úplně pod novou režií, tak bude páteční stream Xavera. Tak se dívejte, zvu vás na něj. Zkuste taky číst server můj domovský info.cz. Tam si myslím, že za informace ručíme a že nešíříme fake news, takže vás zvu na server info.cz. A za týden příští středu se samozřejmě těším na vás všechny znovu. V 9 hodin jako vždycky bude tady Lenochod a bude stejný, ale lahev vína bude jiná. Mějte se moc hezky a nepodléhejte depresím ani nějaké skepsy. Já myslím, že se koronaviru zakrátko zbavíme natrvalo. Mějte se, nashledanou.